Dobrý den, tímto zdravím všechny zájemce o tvoření a editování na Wikipedii. Vytvořil jsem jedno takové shrnující heslo, kde jsem vysvětlil jednoduše, jak editovat Wikipedii, protože je to jednoduché, ale ozvalilo se mi pár lidí s tím, že tomu nerozumí, že jim bylo třeba heslo smazáno, nebo že po nich chtějí nějaké reference a vyhrožují smazáním. Takže v tomhletom videu se budeme zabývat tím, čemu se na Wikipedii říká encyklopedická významnost. A pro tenhle ten případ jsem vybral čtyři náhodný hesla, který by jsme mohli zkusit založit na Wikipedii. Jedno se jmenuje Balneo, což je dům v Karlových Varech. Druhé je Psychopat Bear, což je youtuber. Třetí je Tyba, což je zaniklá firma v oblasti textilního průmyslu. A třetí je Mike Beer nebo Mike B, což je zpěvák. Samozřejmě tady nemůžu podchytit všechny případy, proto pokud máte nějaký nápad nebo nějaký problém s nějakým heslem, tak dolů do komentářů uveďte tohleto heslo. Zkusíme se na něj podívat a zkusíme ho testovat, jestli může být na Wikipedii. Jde totiž o to, že v podstatě Wikipedie sice prohlašuje, že je to knihovnice veškerého lidského vědění, což fungovalo asi první dva roky Wikipedie, a pak se zjistilo, že vlastně se to musí trošku korigovat, a tak vznikla pravidla na to, aby si do Wikipedii nepsal každý, co chce. To znamená, že se nedozvíte dneska na Wikipedii o každém poli, o každém stromu, o každé louce, o každém pomístním názvu. Dozvíte se na ní jen to, co už někde bylo publikováno. A tohleto video v podstatě je o tom, jak to rozpoznat nebo jak to určit. Tak. Tadyhle máme teda na Wikipedii, a když se bavíme o tom pravidlu, tak to pravidlo se jmenuje ve zkratce 2NNVZ. V podstatě na Wikipedii může být jen to, na co najdete dva nezávislé, netriviální, věrohodné zdroje. Tadyhle na té stránce v podstatě ta stránka je na Wikipedii, můžete si přečíst, co to znamená. Dva, to je jasný, nezávislý zdroj znamená to, že když pojednávám o psychopatu Brailovi, tak rozhodně nezávislý zdroj nebude ten, který on sám vytvořil, třeba jeho webová stránka nebo YouTubeová stránka. Netriviální znamená, že zas to není nějaký zdroj, kde je jenom triviální zmínka. No a věrohodnost je v podstatě to, že je to nějakýma uznávanýma subjektama publikováno. A vidíte tady, že texty publikované přímo autory se moc neberou. Neberou se moc fanouškovský stránky a soukromí blogy. Stejně tak se neberou reklamní stránky třeba na ten subjekt moc jakoby v potaz. Tak ale pojďme si to vyzkoušet. První jsem tam měl Balneo, což je dům v Karlových Varech. Takže Balneo si zkusíme vyhledat, co... No a teď je problém, že nám tady vyskakuje spousta nesouvisejících informací, tak zkusíme Balneo dům. Nic tady nejsem schopný moc najít. Zkusíme Balneo Toska. Tady je nějaká zmínka o domu Balneo přímo na stránkách Lázeňského domu Toska, pod který to spadá. Takže to je jeden zdroj, který jsem k tomu našel. Tadyhle vidím druhý zdroj, který jsem k tomu našel. Tadyhle třetí zdroj. Tohle se toho netýká.
Tadyhle to je stejný web, tak to není další zdroj. A tady nic. Tak když bychom brali, můžeme samozřejmě hledat dál. Tady to taky nic. Taky tadyhle je jeden zdroj. Tohle se toho taky netýká. Tadyhle můžeme tadyhle to vzít jako zdroj. A takhle bychom v podstatě mohli pokračovat, ale podívejme se na ty zdroje, které jsme našli, jestli naplní tu podmínku 2 na NVZ. Jinak způsob hledání v podstatě zdrojů na určité téma vysvětlím v nějakém následujícím videu. Takže co jsme tady objevili? Lázeňský dům Toska, který v sobě začleňuje i dům Baldeo. To znamená, že tady popisují sami sebe, což není pro nás jako věrohodný a navíc je to v podstatě triviální zmínka. Takže tenhle ten zdroj nevyhoví. Pak jsou tady webové stránky přímo Karlových varů. No, to sice je věrohodný zdroj nebo nezávislý, ale problém je, že je tu prostě jen triviální zmínka, čili tenhle ten zdroj také nemůžeme uplatnit. A potom tadyhle vůbec netuším. Tadyhle jsem to nenašel, tak to zruším. Pak mi tadyhle vypadly tyhle stránky k domu Balneo, ale to je v podstatě stránka Wikipedie. Wikimedia Commons patří pod Wikipedii a to je další případ, jako odkud se nedá zdrojovat. Takže tento zdroj taky nevyhoví. A potom tady máme hotel ubytování, tady je Toska, sestává ze 6 lázeňských domů, zkusím si najít Balneo. Je to tu jen jednou, takže v podstatě je to triviální zmínka. Našel jsem sice 4 zdroje, které zmiňují ten dům Balneo, ale je to nedostatečné, nevyhoví to té podmínce, čili nedá se o tom napsat článek. Může někdo říct, Wikipedie není spravedlivá, je to tak, o některých věcích, o kterých se nedají najít jiný zdroje, se článek napsat nedá. Wikipedie se nesnaží být spravedlivá, ale Wikipedie se snaží být přesná a věrohodná a proto se určily nějaký pravidla, které se dají nějakým způsobem, které jsou jakoby, jak to říct, prostě, když by si tam každý psal, co chce, tak to mohou být domněnky. Čili Wikipedie se stala vlastně terciálním zdrojem. Je to kompilát. Většina těch článků vzniká dneska tak, že si zjistíte o tom informace, nastudujete si a pak vytvoříte z toho heslo. Takže to není vlastní výzkum. Pak jsem tam měl psychopata Bejra, takže si zase můžu zadat tadyhle Psychopat Bear. No a teď je tady YouTube jeho, to je závislý zdroj, to nebude vhodný. Pak je tu Facebook, což je fanpage, to nevyhoví taky té podmínce. No a pak je tu nějaká zmínka ze zpráv Express. Tady další z Express. Tady z Extra. Tady z Pardubice i dnes. Takže jakoby Psychopat Bear tadyhle. Je to přímo článek jakoby o něm a jeho vylomeninách. Tady taky a podobně. Takže teď se půjdeme podívat, jestli to jakoby vyhoví těm. Musí to být zdroj nezávislý. Tak tomuhle to vyhoví, jestli je netriviální. Mělo by se jednat o širší pojednání. No. Tak tady jde o to, o čem se tu pojednává. Tady se
jako pojednává o těch jeho vylomeninách a částečně jako moc se tu nepojednává přímo o něm. Můžeme se podívat tadyhle, řekněme, na serióznější médium iDnes, kde se i o něčem něco píše, takže třeba tenhle ten zdroj by této podmínce netriviality mohl vyhovět a věrohodný mohl by být taky věrohodný. Jo. Tam je otázka, jo, čili nějaké zdroje by tu byly, bylo by jich víc a nejsem si jistý, že je to stoprocentní, takže dalo by se to založit, ale musel by člověk počítat s tím, že někdo může vznést připomínku, že to neodpovídá tomuhle tomu pravidlu a bude po vás chtít doložit jakoby další zdroje, které přímo zapadnou do tohohle toho pravidla. Takže tohle je takový přechodný heslo. Pak jsme tam měli tyba povlečení, mohl bych si dát tyba historie třeba. Samozřejmě ten předmět musím trošku znát. Tady je historie textilního průmyslu, což je nějaký PDF, tyba AS. Takže k tybě tu mám dokonce dvě knihy, které vám nemůžu ukázat. A pak jsem tady našel nějaký text, kde je historie textilního tisku, tyba AS vlastivědné čtení. Čili tenhle ten zdroj by jakoby odpovídal. Je to prostě z nějakého článku, z nějaké knihy. A závislé to není, protože Tyba už neexistuje, Tyba zkrachovala. A ty knihy, co mám, v podstatě jsou také seriózní a dali by se napsat. Jo. Když se tady na to podívám prostě, tak dva zdroje bych měl ještě určitě, tu knihu bych našel. Ten zdroj je nezávislý, tady můžu si to prolistovat, tady to nevypadá, že by ten člověk byl nějakým způsobem závislý, je to teda sice nějaký výňatek, ale je to v podstatě profundovaně zpracovaná historie té firmy, netriviální to rozhodně není a věrohodný to asi je, sice nevím, teďka nevidím, no je to z kroniky města, takže to bude dobrý zdroj. Jo. A určitě mám ještě jednu knížku, takže tohle heslo by mohlo být zpracováno. Majka Bíra nebudeme řešit. Opravdu zkuste, kdyby vy jste měli nějaký nápad nebo vám nebylo něco jasného, napsat svý dotazy dolů dolů pod video a já vám to zkusím zodpovědět, anebo můžu natočit třeba video, kdy si vysvětlíme, proč ten konkrétní předmět je pro Wikipedii nepřijatelný nebo problematický. A rozhodně buďte naladěni, protože vyrobím nějaké ještě video, kde vlastně ukážu, jak hledat zdroje, protože i to je někdy docela fuška. Takže zatím se mějte hezky.